jabluňku z bouška přešla vítr z div, a teď se světe div, je krásnější než dřív. Jablunka v souladu s paragrafem 92 odstavce 1 zákona o obcích. Přečtu vám program. První bod zahájení zasedání, druhý bod jmenování zapisovatele a obsahovatelů zápisů, třetí bod seznámení s programem zasedání, vyjádření připomínky a odsouhlasení, čtvrtý bod na sdělení šestý kvóty pro potřebu JPO2 Jablunka a pátý bod diskuze. Takže začneme jmenování zapisovatele a ověřovatelů zápisů. Jako zapisovatelku navrhuji Michalu Koněříkovou a jako ověřovatele Janu Václavíkovou a Tomáše Karolíka. Kdo je pro? Někdo proti? Zdržel se? Tak, program jsem přečetl seznámením, kdo jsem měl zastupil se s programem, takže kdo souhlasí s tímto programem, případně má návrh na nějakou změnu, takže jestli tím, co máte, tak kdo je pro tento program? A čtvrtý bod, nákup terénní čistý polky pro potřeby JPO2 Jablunka. V podstatě se tam v minulém zastupitelstvu změnilo spoustu věcí, proč vlastně teďka s financí obce nekupovat šestý polku pro potřeby JPO2 Jablunka. S Frantou jsem o tom mluvil, pokud k tomu máte někdy nějaké dotazy, tak se ptejte teď. A máme prostor na nějakou diskuzi a teď to neřešíme potom. Jinak za mě, tak já bych navrhl, dal bych protinávrh, aby se hlasovalo jako první, že by zastupitelstvo obce schválilo nákup nového vybavení dvou vychacích přístrojů a digitální vysílačky z dotace z Zlínského kraje před předpokládané hodnotě 150 000 €. No, za mě je to strašná škoda, ta šestikolka, že nevím. To jako... Svým způsobem jsem s tím smířený, ale to až pak. Tady k tomu vybavení, které do kterého jsme byli dotlačení, jako že když už teda nic, tak aspoň tady, aspoň se tady bavíme do dnusma, tak jsem tam k tomu přidal ještě 15 párů rukavic. Které jsou na zásahy, ne na požáry, ale na technické zásahy. Takže včetně těch 15 pár rukavic mám tady dnešní cenou nabídku, je to 173 500 Kč. To bych to zase... Jako celková částka? Celková částka s tím, že zase je tam těch 70% je tam z kraje, 30% spolu z obce. Kolik je to celková částka? 173 500 Kč. To máš jakože úplně přesně? To mám úplně přesně, to je dnešní celá nabídka. A já jsem zastal ještě k tomu té šestikolce nebo čtyřkolce. Důvod je teda jenom peníze, nic jiná. Důvod jenom cena, jo? Důvod je cena a... Nic jiná, jo? Cena a zbytnost částečně. Jako vzhledem k tomu, že teďka je ten rozpočet takový vybratý a dozvěděl jsem se, nebo dozvěděl jsem se informaci, že nedostaneme ani proplacenou dotaci na cestu v Likovém potoce, která byla téměř 4 miliony korun a budeme to dávat z rozpočtu obce, přičemž je tady i další věcí, které jsem vlastně četl na minulém zastupitelstvu, se kterými se prostě v rozpočtu nepočítalo, tak jako v lednu takto rozhazovat peníze. Já jsem tady s tím strávil poměrně hodně času, abych zjišťoval, protože jsem hasičům tady to chtěl podpořit a obvolával jsem deco, mluvil jsem s ředitelem HZSO, bavil jsem se jako s lidmi, které tady toto mají na starosti a opravdu i oni, je velmi pravděpodobné, že ta šestikolka by se vůbec neschválila, to samozřejmě v úvozovkách, o tom já nemůžu mluvit, ale rozhodně je to pro Jablunku jako pro JPO2 zbytná záležitost. Není to něco, bez čeho bychom se teďka momentálně neobešli. Já samozřejmě souhlasím s tím, aby se hasiči nějakým způsobem podporovali, protože jsme se na to domluvili na variantě číslo 2, aby byla, tak jsme se domluvili, že by se koupila druhá čtyřkolka, která by vlastně by se inovovala to zařízení,
ta stará čtyřkolka by se prodala, bylo by to zase doplatek nějakých prostě tím pádem 150 tisíc, no, 150 tisíc, tak jsem říkal jasně, že snížíme aspoň takto ty náklady, nicméně tady toto Zlínský kraj zamítl. Takže proto vlastně Franta přišel s tím, že by se koupili ty dva dýchací přístroje, digitální vysílačka, tyto se Zlínského kraje, a teďka vlastně ty rukavice za 173 tisíc, z čehož obec zaplatí 30%. S tím, že já chápu, že prostě tam je uzávěrka nějakého 15.2., ale opravdu v lednu takto řešit peníze. Jo, dívejte se, teďka přišlo třeba vyúčtování zase, které vlastně z loňské dotace na hasičské obleky za 439 tisíc a 73 tisíc. Dobře to řekl, je to z loňské dotace. Zapínkali jste to vy. Ale letos z loňského rozpočtu. Proč? Protože u Petr nechtěl oni. Jasně mě říkal, když jsem říkal, přefakturujme to v tom loňském roku, tak mě říkal, nechci mít na fakturách nic, co nebude tady fyzicky. Fyzicky je to stejně blbost, protože ušití těch obleků je 6 až 8 měsíců. Takže to, co mělo oni propadlo v rozpočtu, tak to mělo i tady na ty dotace. Dobře, tak budeme vidět. Jo, v loňském rozpočtu mě zbylo cca 200 tisíc, které se mě ztratily do neznáma. Kolik tam byla ta částka na to, na 250? Tam je 276 asi. Nemám to umět, já za to nevidím jako rozdíl mezi, no, jako je tam rozdíl finančního, ale jako, že by to bylo jako nějak úplně likvidní pro Jabulku, když teďka jsme schopni na nějakých 170 a předtím bylo 270, což je 100 000 rozdíl a máš tam 30%. Máme kolik pro 30 000? 50 teďka se dává, 30%. 30% to je 30%. Ale 30% ze 170 a 30% z 270. Ne, tam je celková 776. Tam je půl milionu dotace. A že jo, ale jde o to, co bude platit na obec. 270 000. Český kolky by platilo asi 30 000. 30%. Jo, 300 000. Jo, ne, sorry. Ne, tam je celková částka byla nějakých 776 asi, jo, s tím, že půl milion je tam dotace z kraje. Maximální částka. Ale přiznám na tom, když jsme to řešili, tak jako by byla. No, tak zrovna dneska jsem přišel z loňského rozpočtu, protože se nepřefakturovalo tady to, co přišlo dneska, rozumíš, protože to... Ale tak podle toho, co jsi říkal, tak už je to stejně asi jedno, že? To jedno, to jako rozpočet, který já nevyčerpám, tak mě nic jiné nenávrat, že? Bohužel. No ne, já myslím, ta šestikolka... Ta šestikolka je taky jedna, to už jako proti HZS-ku já nemíním nic, jako teď, tak to jako... Ať už to rozhodí, jo, definitivně. Tam se jednalo o tom, že teda šestikolku nám bylo za víceméně zamítnuto tady. Tak jsme řešili to, že bychom eventuálně tak měnili čtyřkolku za novou a to nám zamítlo HZS. Ale ten kraj na to reagoval, a když to obec zamítla, tak k tomu oni reagovali. V prvním případě bylo souhlasné stanovisko, že čtyřkolku ano. Ano, že to bylo v papíře. Ano, v druhém případě už nám přišlo stanovisko, že čtyřkolku ne, že máme a obnovat techniku, jakože do čtyřkolky ne, jistou techniku už tady máme. Tak. Takže na základě toho jsme tady řešili aspoň teda, ať se aspoň něco dostaneme, tak řeší tady toto doplnění, kde vlastně u každé cisterny, která je u JPO dvojky, by měla být osazena dýchacími přístroji v počtu sedadel. To je 148, není jediný dýchací přístroj, takže dokoupíme to. Je tam ta digitální vysílačka pro spojení s popisem, s operačním důstojníkem. A teda těch 15 párů rukavic na ty zásahy mimo požáry. To je jediné, co v té dotaci bylo vypsané takové, co bychom se ještě mohli. Jinak všechno máme, byla tam měl termokamera, bylo tam ARDčko, všechno máme, takže nezbylo, jak byl to na materiálu. Já, jak mi to přijde jako škoda, no prostě, když to nevyužije. Pokud nějaká dotace je jako 70-30, jako je jako... Řeknu to ukážu tak, ve Zlínském kraji nebo ve Zlínském kraji v integrovaném záchranném systému existuje nějaká předurčenost. Předurčenost je to, čemu vlastně oni říkají to, co každá jednotka má mít. JPO2 má mít cisternu, má mít dopravní automobil a má mít chlapy, které musíš vybavit a musí mít to vybavení a včetně školení ve funkčním stavu a musí být schopný vyjet do 5 minut.
Zbytek, všechno ostatní, pokud nás neosloví přímo Zlínský kraj, je zbytná věc. To znamená, pokud nějakým způsobem my máme čtyřkolku, tak máme to na nějaký vlastní popud, ta čtyřkolka je využívaná, všichni jsou rádi, ale čtyřkolky třeba v okolí Horní Bečvy prý nejsou vůbec. Budou upřednostňované tady ty spolky hasičů vlastně tam v tom okolí. To je jakoby informace, kterou já mám přímo od ředitele hasičů. Naopak říkal, pokud máme a my máme, teď momentálně ten rozpočet takový vypjatý, protože opravdu se tady řeší spoustu věcí, se kterými se nepočítalo, ať už je to čistička a poměrně drahá oprava, ať už je to tady tato dotace, která nevyšla prostě v tom likovém potoce a i z dalších věcí, o kterých jsem mluvil minule, tak kupovat teďka šestikolku mi připadá jako hodně takové, bych řekl, jako nadstandardní investice. A jako teď momentálně nemožná, myslím si, že kdyby ta situace byla podobná, jako když jsem se díval třeba před dvěma rokama, tak bych absolutně neměl problém. Prostě 300 000 v té době neměl problém. Teď i vlastně s těma energiema, kde se platí o 5 milionů víc, tak si myslím, že investujeme radši do úspory vlastně těch energií, do toho osvětlení, co se teďka řeší. Teď přišla povolení na připojení 50 MW elektrárny na školku, tak pojďme investovat do toho, ať se tady v lednu nebavíme znova, úplně stejně, že prostě platíme za energie a neušetřili jsme vůbec nic a zase tady budeme zbytečně hádat. Já chápu, ptal jsem se na to, že bude dotace na čtyřkolky nebo šestikolky v příštím roce, není to vůbec jisté. To má nebude za 500 let, to ti řeknu na rovinu. Ne, že nebude, nemusí být. Nebude. Nikdo ti teďka k tomu nic neřekl. Protože to, co vám tam říkal ředitel HZS, byla služka nesmyslu. Říkal jsem ti to věci za Vašťákem, který u těch zasahuje a ten ti o tom poví svoje, protože říkat, nakecat někomu, kdo ten zásah v životě neviděl, tady toto, tak mu budete věřit, je to jasné, protože budete vidět úsporu. Ale tak je to ten nejvyšší... Vašťák, co vím, ten se tam držel za hlavu, když to slyšel, protože u těch zasahuje a ví, jak to chodí. Jo. Takže, nevím, no. Dali jste si, no, vzal si z toho to, co ti řekl, je mi jasné, že nevidíš do toho, takže... Já jsem se z toho snažil vypatrat co nejvíc, protože já se snažím teďka momentálně šetřit peníze. No, co nejvíc je netáhne? To máš informace momentálně. No nemám. No máš. Já samozřejmě vím, že vy chcete šestý kolku, ale taky vím, že jiní sbory jednotky JPOčka chcou třeba vyprošťovací zařízení na auta a podobně. Vím, že oni pokud nejsou, pokud tam to Zlínský kraj, on dá to souhlasit s stanovisko skoro vždycky, protože oni jsou rádi, že do toho ty obce investujou. Ale on potom říkal, ve finále oni jedou ti chlapí k 10 dopravním nehodám, ale to zařízení stojí milion. Jo, takže on říkal, opravdu si uvědomte, jestli to je zbytné nebo nezbytné. Kdyby ti chlapi z jedné strany se mělo zachránit jednoho člověka, tak si myslím, že to zbytečné není. To se na mě nezlo. Říkám, mluvíš nesmysl. Takže já jsem ti to říkal, jak jsme seděli tady. Jo. V momentě, kdy schválíme třeba šestý kolku, můžu volat ředitelce školy, že třeba nezbylo na školy. Jo? To je úplně ta samá ta, někdo si tam zlamenou. Jako co, pošleme pro vás šestý kolku. Jako je to... Je to prostě jako nízký vat a snažím se trochu vyvážit, jo? Protože každý chce ty peníze. Myslím si, že tady to je, ano, jak ty říkáš, nějaký krok takový, který tebe úplně jako neuspokojuje, ale já se snažím fakt opravdu, teďka je leden, a ty peníze jako nerozhazovat, protože jsme se i minulé domluvili, že prostě co se týká těch spolků, kteří chtěli větší finanční podporu, že se domluvíme prostě v půlce roku. Jo, takže ano, můžeme si to zase v půlce roku, já chápu, že ta dotace je uzavřená 15.2. nebo 10. Že tady toto už nebude, ale teď můžeme se bavit jako zase jinak, jako vidíme, jaká je situace. Jo, prostě těch věcí se teďka pokazuje celkem dobrý, jako, jo, co se týče jako nějakých nutných investic, a bez toho to nejde. Bez peněz se vůbec dostávají peníze, takže... Máte k tomu ještě něco? Nějaký dotaz? Ale jo, ale jako zase jako před volbama se tady jako slibovali tělocvičnou u školy a teďka najednou je problém prostě zaplatit jako 300 000 jako za hasičům, kteří jako nějakou věc, kterou jako si řeknu, by potřebovali. A to je vlastně to, co tady tu jabouku jako nějaký způsob reprezentuje zase. Ale však jo, hasiči super, jako já, to není nic proti hasičům. Jo, já, jak říkám, velice rád jim pomůžu a myslím si, že tady nikdo neřekne ani půl slova. Jo? Je to v podstatě nejlíp organizovaná složka ve Lonce, když jsem byl na volné hromadě, tak jsem jako mě padala brada, jo? Jak to tam je prostě super a jako, jak to jako mezi nimi funguje. Oni se vzájemně se snaží vycházet vstříc, fungují jako parta, v podstatě dělají tam prostě každé sobotu pořádky, všechno. To fakt není namířené proti nim, já teďka se bavím čistě o penězích.
Já jsem prosil i Frantu, a teďka zkusí vnímat to, ne jako z pohledu vlastně, ale jako z pohledu zastupitele, že opravdu je tam ta zodpovědnost a pak se pojďme dívat na ty peníze. A ty peníze v tom rozpočtu nejsou, tady není počítané v rozpočtu s tady takovou částkou. Příště je potřeba se i domlouvat na zastupitelstvu, případně před tím, než se schvaluje ten rozpočet, ať se díváme na to společně, do čeho bude ta obec investovat, sednout si. Jako říct to Petr už nemluví, tak je jako fajn, ale to je jako no. Jo? Mělo by se to řešit jako opravdu v rámci zastupitelstva, nebo hodně jsem pracoval na tom rozpočtu třeba s Denisou, která je předsedkyně finanční komise, a s Radkem jsme se o tom bavili. Jo? A strávili jsme s tím taky hodně času. A teď tak tím, jak dáváme ty peníze navíc, tak opravdu ten rozpočet jde do ztráty. My nemáme žádný hospodářský výsledek, který by nám přidával nějaké peníze jako Štalková, která má loun třeba. Jo? Takže já bych dal, už tady nevím, že vaši diskuze, bych dal teda návrh, aby zastupitelstvo obce Jablunka schválilo nákup nového vybavení pro hasiče. Jsou to navigací přístroje, digitální vysílačka, a rukavice z dotace z Zlínského kraje v předpokladané hodnotě 173 tisíc korun. Kdo je pro? Někdo proti? Zdržel se? Takže všichni. Tak, další bod je diskuze. Tak jestli má někdo něco do diskuze? Já mám do diskuze. Já mám to, že jsme tady přišli, si myslím pro mě na to, a nesmyslně pro novou techniku, už jsem nějak jakože sklousnul. Co nespousnu, je druhá věc, že se vedení obce, 4 měsíce po jmenování do vedení, zajímalo o to, jestli je možné jednotku přeřadit z dvojky do pětek. Ta jednotka se tady bude 27 roků platit. Máme nějakou prestiž. A toto, neptal se na to, na první, jestli je možné jednotku přeřadit do pětek. Já mám informaci, že jo, že tam takový dotaz. Já chci jenom tomu to. To znamená to, že možná někdo přišel na to, že rozpočet pětek je řádově o 3/4 milionu menší než dvojek. Jo, ale pro nás to znamená to, že vlastně by tady skončilo veškerá tady ta činnost, která tu je. Pětky jsou první, jdeme to. Vidíme, že to víceméně nefunguje, jo? Za mě je prostě tady tu informaci absolutně. Tady to tu informaci. Vůbec to nezaznělo, nikdy v životě jsem se nikoho na tady. Já tu informaci z kraje mám a jenom jsem chtěl do budoucna varovat, ať se nedělá nic na našimi zády. No. Jednotku tady bude hromada chlapů 27 roku. Jo? A byť něco, kdyby se něco takového stalo ještě jednou, to bude takový kolotoč. Ani mezi náma to nezaznělo, je to něco podobného, jak před volbama tady prostě šlo spoustu šumu, že Miloš dává, že jde do důchodu a prostě dávají se výpovědi a podobně. Nic takového od nás nezaznělo. Já jenom říkám, že se tady toho eventuálně to vedení obce vyvaruje, protože pokud by se takovou měl přejít za našimi zády, tak říkám, to bude takový tohoto, že to je to nikdo nechce. Protože těch chlapů, kteří to tady budujou, 27 roku, je hromadný. Stady mohl, tak si tě říká, že tady o tom dotazí to teda taky neslyšel. V momentě tady takových investic, jako, trošku se na tím zamyslí, já si osobně nemyslím, že by jich nebyl ekonomicky nějak úplně jako ekonomicky negramota, když se tady investovalo tolik peněz jako do hasičské techniky, do hasičů a vidím, že ty hasiči fungují, proč bych se někomu měl ptát, jakože jestli bude to přesazení do JPO5. Já jsem se ptal ředitele HZSO, co znamená JPO2 a ani mi vysvětlí akorát ty jednotlivé rozdíly, to je celé, protože tomu nerozumí. Možná to vzali jinak, ale já mám informaci, že prostě tady ten dotaz na to padnul, jako jestli je možné
tím, že to víceméně možná není, jako jo, ale říkám, jestli něco takového být běží za našima zadama, tak... Ne, určitě ne, já jediné, co jsem zjistil, že JPO2, jaké mám vybavení a že toho si mám hledět, tady to vybavení mám užívat jakoby v kondici. Co jsem ještě dostal jako informací jedinou, a to jsem ti taky řekl, není to, co bych mohl zadávat, ty z těch informací už věděl, že co se týká staré techniky, nebude podporovaná z hlediska zvnitřka. Ano, to jsi mě říkal, což je další blud, který tam ředitel HZS jako nebo ředitel. Oni tam sedí s náměstkem vedle sebe, se s těma nebaví se mezi sebou. Rozumíš, takže situace je taková, že je to člověk, říkám, proto jsem ti říkal, že jsi za starostou Hošťálkové za Lašťákem, který na ty zásahy jezdí, on ti k tomu řekne víc. Nerozhoduje, ale vidí, co tam to potřebuje, co nepotřebuje. Podívej se, jak oni zvalí, že nepotřebuje starou techniku ve Hřensku a co tam fungovalo. 140 osmičky ve 3S, jo, až je průser, takže oni ti řeknou, že tu techniku nemáme spravovat, že to máme zahodit do šrotu. Za ty mašiny není náhrada. Nikdo nevyrobil ještě náhradu. Nikde se nedostanou tam, kam ve 3S, kam jsou 140 osmičky. Takže proč oni chtěl likvidovat něco, co funguje? A opravíš to doma na kole, nemusíš tím zase vysu, nemusíš. Je třeba nevěřit každému bludu, který na tom z toho HZS-ka přijde. Nevěřit každému bludu, jedna to mi povídá. Ta skrytou to má vidět. Právě proto oni to hrajou na ty starosti. Jinak co se týká ještě těch energií, tak jak minule Pavel Michal říkal, že se energie slavňovaly, tak ano, slavňoval E.ON a Innogy, není jak extrémně významně, ale pro nás pro obec máme uzavřenou smlouvu do konce roku 2024 a máme ji uzavřenou v podstatě neméně s ČEZem, ale když jsem se tam ptal, jestli by bylo možné tady ty smlouvy vypovědět, nebo něco to říkala, že bohužel ne, že ona je schopná se bude v březnu začít řešit rok 5-6. Do konce roku 2024 máme podpisovanou jasně ranou, to znamená, jsme zhruba na stropu. Jo, máme těch smluv několik, ale průměr vychází zhruba 6 korun. Takže kdy to bylo uzavřeno, tato ta smlouva? Někdy živu nedávno. Stejně slavního parčuku pod strop, proto aby uvazali. Čekají, že to bude ještě dojít. Takže my máme na 2 roky na tvrdou smlouvu, která je na stropu. No? Jinji a E.ON slevňou, tak aby možná nachytali z nich. Paní z Českého jako nějakou starost, že by energie v budoucnu, teď v nejbližším budoucnu nějak dramaticky klesly. Jo, to prostě se pravděpodobně nestane. Takže tak jenom ať jíme. Tak za mě všechno. Tak děkuju a asi jdeme se vlastně na zastupitelství, které bude v únoru 22. Jinak, když tady jsou předsedové některých spolků, tak v úterý ve 4 hodiny. Jestli máte zájem, tak chtěli jsme řešit v zasedačce v podstatě nějaký kalendář akcí, plus jak jsem byl na tom Zlínském kraji, tak se tam bavilo hodně o dotacích, tak i ty dotace s tím, že Silva by těm spolkům pomohla, nevím jak třeba včelaři, tady žádného zástupce nemáme, ale včelaři tam mají poměrně to štědré, říkala paní, že dostávají skoro všichni, tak jestli vůbec oni ví, jak se to o ty dotace žádá, není to nějak extra složité, tak v podstatě se pobavit ty 4 hodiny v úterý tady o tom. A hlavně si říct, jak jsou takové ty větší akce, na kterém se podílí více spolků dohromady, jestli ty akce budou realizované. Takže to je asi Tomáš a Zvenča a Petr Kohlaser, jinak tady asi nikdo není. Marta, Jo, paní říkala, že na Zlínském kraji od roku 2016 tam je nezamítlý žádnou dotaci, takže říkala, že prostě stačí to fakt vyplnit a dát si pozor na to, ať to splňuje veškeré náležitosti, a protože říkala, že těch dotací chodí hodně a že pak opravovat někomu datum, že on to prostě by vyřadili. Jo? Takže on říkal, pokud něčemu nerozumíte,
než to řešit jakoby potom. To je prostě ta opravná možnost, která není. Že tohle je prostě strašně moc. Jo, a těch dotací je tam jako spoustu. Když se podíváte na stránky z Zlínského kraje, kdyby vás potom něco napadlo, tak vpravo dotace, ale některé prostě musí být předpřipravené, protože 23. ledna se to vypíše a je to přesně jako se teďka řešila ta šestikrovka. 23. ledna se to rozvíte a do 15. února to máte něco neznané. Takže co se týká nějaké projektové dokumentace, nějaký vlastní věcem, je tam třeba různě to práce s vodou v přírodě a podobně, tak je to skoro jako nemožné. Tam je to prostě to, že člověk musel mít takové stane. Jo? Jabluňka od té příhody zestárla o pár let, však spoustu sladké úrody jí může.